krásný den, máme tu další díl krajského magazínu, vítejte u něj. Tentokrát jsme dali hlavní slovo náměstku hejtmana pro řízení rezortu sociálních věcí Pavlu Svobodovi. Zaměřili jsme se především na protidrogovou politiku. Povíme si ale i něco o navyšování míst v domovech pro seniory. Vítejte. Boj se závislostmi je bojem neustálým a Liberecký kraj ho dlouhodobě podporuje. V této problematice se řídí oficiálním dokumentem, plánem protidrogové politiky. Zpracovává se od roku 2004. Od loňska je k dispozici nový, a to na období 3 let. Na boj s drogami se v Libereckém kraji zaměřuje řada organizací a spolu s nimi se na této činnosti podílí jak Liberecký kraj, tak samozřejmě jednotlivé obce. Ten okruh činností, které ty služby vyvíjejí, jsou v zásadě dva. Jednak je to prevence a jednak je to potom léčba a pomoc lidem, kteří jsou závislí a mají chuť a sílu se také léčit. Na protidrogovou politiku vydal v loňském roce Liberecký kraj necelých 11 milionů korun. Pro zajímavost, cirka 5 milionů jsou náklady na léčbu na záchytných stanicích a v nemocničních zařízeních. Na prevenci je to třeba jenom 1,2 milionu. Je otázka, jestli by to nemělo být ještě více. Smutným faktem pak je, že počet závislých rok od roku v Libereckém kraji roste. Vůbec nejzneužívanější drogou u nás je marihuana. Zpravidla bývá i relativně dobře dostupná. Nejproblematičtější drogou u nás je pak pervitin. Na rozdíl od opiátů, alkoholu a sedativ nevede k rozvoji fyzické závislosti, ale závislosti psychické, podobně jako u kokainu. Pokud se týká lidí, kteří zneužívají návykové látky, tak toto číslo bohužel neustále roste a Liberecký kraj zaujímá docela nelichotivé 4. místo hned za Prahou, Ústeckým a Moravskoslezským krajem. Když hovoříme v tomhle kontextu o boji s drogami, tak se nejedná jenom o zneužívání omamných a psychotropních látek, ale jedná se i o problematiku alkoholu, tabáku, hazardních her, no a nově také závislostí třeba na internetu nebo na počítačových hrách. K nejohroženější skupinou jsou potom děti a dospívající mládež a proto taky na ně se nejvíce zaměřují ty preventivní programy. Síť protidrogových služeb v Libereckém kraji je podle Pavla Svobody ale relativně stabilizovaná. Je ale nutné dodat, že se jedná o síť minimální, která má co do typu služeb a dostupnosti péče v rámci území značné rezervy. Od protidrogové politiky teď zamíříme k problematice, která se týká seniorů. Těch totiž v Libereckém kraji také přibývá. Právě starší spoluobčané tvoří asi 18% obyvatel celého regionu. V tuhle chvíli je třeba si přiznat, že celá naše společnost stárne. Už teď v našem Libereckém kraji máme cirka 100 000 seniorů. Proto máme v našich zařízeních jenom asi 2100 lůžek v domovech pro seniory a domovech se zvláštním režimem. Ukazuje se, že to nestačí, protože čekací doby v takových zařízeních jsou cirka 1 rok, což je poměrně dlouho. V nejbližších letech by kraj proto rád navýšil počet lůžek v zařízeních alespoň o 500. Je potřeba přiznat, že k navýšení kapacity průběžně dochází, a to v tuto chvíli zejména díky otevírání nových soukromých zařízení v Libereckém kraji. Liberecký kraj by také rád navýšil kapacitu u svých vlastních zařízení a rád bych se tady pochlubil, že se nám podařilo získat státní dotaci až do výše 65 milionů na navýšení kapacity v domově důchodců ve Velkých Hamrech. To je takové malebné horské zařízení, kde stavebně je možné navýšit tuto budovu o celé 1 patro a tím přidat dalších 42 lůžek. My jsme tady poslední dobou zjistili, že se nám stav našich babiček a dědečků zhoršil. Tak jsme potřebovali vybudovat vlastně pro ně větší zázemí. Takže se snažíme vybudovat větší jídelnu, společenský sál, rehabilitaci, aktivizační dílnu. No ale ruku v ruce s tím šlo, že bychom využili maximálně prostory, které tady ještě jsou, a vybudovali ještě další pokoje, lůžka. Takže teď to vypadá podle studie, že bychom mohli mít dalších 42 nových lůžek ubytovacích a 3 krizová lůžka. Čili to je pěkný bonus a jsme strašně rádi, že vlastně kraj nám s tom podpořil a že kraj nám v tom pomáhá.
Pro zajímavost a představu, například v tomto zařízení je převis asi 200 přihlášek. To je opravdu velké číslo. Podle ředitele domova je to poměrně komplikovaná situace. Složitá v jednání s rodinami, aby jsme jim maximálně vyhověli. Vytvořili jsme systém příjmu, průhledný. Není tady žádný protekcionalismus, ale přesto nám ty místa chybí. My doufáme, že navýšením počtu lůžek cirka o těch 500 horizontu 3 let se nám podaří výrazněji zkrátit tu čekací dobu, která dneska je těch nelichotivých 12 měsíců. Na druhou stranu, tím, jak nám populace stárne, tak pokud nezačne a to jakákoliv politická reprezentace razantně navyšovat kapacity, tak se zpátky vrátíme do stavu, kdy čekací doby se budou prodlužovat. A to byly novinky z Libereckého kraje. Já se s vámi loučím, mějte se krásně a za týden u nového dílu, tentokrát na téma stavba roku Libereckého kraje, se budu těšit na viděnou.